Ještě před začátkem tohoto videa vám chci moc všem poděkovat, vám všem za to, že jsme dali 20 odběratelů. Je to pro mě moc něco důležitého a moc vám za to děkuji. A rovnou se už puste na video. Koch to já, tady je Rex a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme jednu hru, kterou jsem mě natočil to video úplně na začátek mého kanálu a to je tady tuhleto hra. Vůbec teďka nevím, jak se jmenuje, ale dám do popisku, protože už ho nechci nikdy ztratit. A jo, smazal jsem mu účet trošičku, tak jedeme znova, no. Doufám, že se vám tohoto video bude líbit. Jestli to já zpěvacím jeden like, jestli bude jeden like, natočím druhý díl z té mini hry, kolega, chápeš? Takový díl, kámo, tak málo po vás chci, tak málo. A můžete mít takový dobrý content, chápete to? Takže já si myslím, že už nebudu dál kecat a nebudu vás dál štvát a nebudu vám pořád něco říkat a rovnou se do té hry pustíme. Tak, jde na něj, kamo, ne, vypadni, vypal ode mě. No tak, kamo, nožík zněl, jo, no dobře, tak tady dáme auto klasický a pojď. Teďka dostanete takovou nakládačku, možná, nebo dostanu spíš já, to bude větší, ale kam, tak pojď na mě, pojď dělej. Kámo, pojď sem. Brokovnica, ale má 2 hápka, aspoň, tak ho možná zabijou, no. Nevadí, ale jdem na dalšího, kámo, dělej. Kámo, zabil jsem ho. Vidíte, jak jsem dobrý. A jim zaskočila slina jak něco. Říkám, asi tady ještě zabiju, ne? Při tom natáčení. A tady byl jeden kaput. Kamo. Ty pady ode mě. Kamo, zabili jsme ho, je po něm. Tak pojď na dalšího, pojď sem, dostaneš nakládačku. Kámo, hit, dali jsme ho, kámo, on byl tak výš než já a přesto jsme ho dali. Ale jak se tam dostal? To je zvláštní. Cože? Kámo, to mi chci říct, co jsem tady to nevyužil? Kámo, to mi robíš, no co, kurňa. Čau lidi, já jdu na vrch. Tak pojď, kde je? Nějaký červenán. Pojď sem, na stejně lehnu. Jo, dostal jsem. On mě zabil? OK, to nevadí, ale tak daleko, kámo. Tak to teda smekám tak daleko, kámo. To mi dělá problém udržet na jednom tom. Ale pojď, no tak. Tady je. Kámo, jsem ho nezabil. Kámo, yes. Kámo, co to je? Aha, já mám asi moc slabý prst. Kámo, hejbej se, kolega. Kámo, proč něco z toho to pořád dělej? Kámo, je to... Kámo, hraju obíčka, něco. Dobře to udělám, ale tady nezvládnu ani přeskočit nějaký jednoduchý skok. Tak pojď. Kámo, další mě zabil. Což já myslím, že to bylo zepředu. Tak teďka skenete nakládačku, máme tady 4 kily. Chci aspoň dát 5, kámo, pojď 5 kilo. Kámo, další máme. Kámo, máme 5 kilo. Když tady dáme 7, tak to bude, kámo, tak to bude mít rekord, doslova. Kámo, jest, zdroj. Pojď. Tak, kde je? Tam máme kolegu, tady ho mám. On mě zabil! Pojď, kámo, dělej, pojď, musím dát si 7 kg. Kámo, prosím. Kámo, já jsem celou mířil vedle něho, co to je? Kámo. To není možné. Pojď sem, kámo, co dělám, kámo. Yes, dali jsme další kill. Máme 7 kg. Jestli máme 8 kg, tak pokažu svůj rekord. Kámo, pojď, kde je nějaký. No, musíme ho dát nějaký. Yes, kámo, pokažili jsme rekord. Schválně, kolik teďka dáme. Co vy na to? Ne, ale měl 70 HP, aspoň 80. Ale pojď, kámo, musíme jim dát jako dosti na pucku, na zadečky. Kámo, no tak, teďka, kámo, ne, já si zase kvůli tu ne, no to nejsem zase tak. Ksimka se nedostanu. Kámo, proč se pořád snažím
najít věci, kde neprojdu, ale to, co můžu projít, neprojdu. To je fakt divný. Ale kámo, pojď. Pojď sem ty jen parmazán červenáne. Tak tady máme jedno. Červeňáka. Kapuť? Kámo, máme skar. Máme nějaký, nevím. Co nám máme na skar? Kámo, cože 16 hápek. To mi vysvětlí, jak si mi to mohlo podařit. Kámo, stačilo tak málo. Tak málo. Dostal bych ho. Toho červeňáka. Pojď sem, tady máme. Kámo, cože? Jsi ho pro komnicu, ale i tak ti zabili. Hehe. Karma. Je zdarma. A to jedno zabil, ale tady. Kámo, střílej. Proč střílíš? A ten celkem vypadá dobře, ale kámo, ten má rank 43, tak na toho fany mám, na to jsem mega slabý. Kámo, další hit. Kámo, další kill. Máme jich 10. Kámo, máme jich 11. Kámo, chápete to? Já jsem dal 11 killů a normálně dáme jenom 4. Kámo, já jsem si mega zlepšil. Kámo, já umím předvídat, cože? Tak to jsem vůbec nevěděl, že umím předvídat umím, cože? Tak pojď, kámo, teda na mě poleze bez tak, odsaď. Tak ne, ale já ho zabiju. Tak každý nějaký další. Kámo, bacha. Kámo, ne! OK, tak už nebude zrovna dobrá volba. To se s tím nepodaří vůbec, ale nevadí. Pojď nějaký další, pojď. Tak tady jsme viděli kočičku. S usíma od kočičky. Kámo, střílej! Ale granát nezabil. Kámo, granát? Co to je? Jak to? Ještě nezabil granát, kámo. Pojď, musíme ještě dostat aspoň 15 kg dáme, pojď. Kámo, asist? Já nechci asist. 3 kill. Kámo, ne, 16 HPček, to nechci HP. Wow! To mě vůbec nenapadlo, že by si mohl zabít zezadu. Ty jeden podvraťáku. Tak pojď, kill, kámo, 14. Pojď 15, už nezbývá a budeme mít, dáme, kámo, challenge, 15 kill, chápeš to? Kámo, ale rychle. Slyším hudbu. Kámo, utíkej, ale, come on. Zabij ho! Kamo, on mě zabil nožem! Co to je? Kamo, no tak, to není možný. To není normální! No, pojď sem. Kámo, já se ani nestihl dát, aby jsem si lehl. Kámo, musíme stihnout ten 15 kill. Jak budu už pak jako špatnej. Pojď, tak tady si tě vypapám. Kámo, tref se, zdali jsme 15 kg. Kámo, něco někdo chtěl ze zadu dostat? Nedostaneš. No, kde je? Tady je. Tady není. Au. Kámo, tak od tam. Ty červeňáko, ty dostaneš flákanec. Já, jako volený zástupce lidu, mám právo se vyjádřit. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákalec. Jasné? Hnedka, brzo. Ale zatím asi ne. Kamo, ne. Já z vrchu, ze zadu, z boku, ze spoda. Kamo, odkud ještě, ne? Kamo, pojď. Kamo, já potřebuji nějakého chlapa, abych ho mohl zabít. Pojď sem. Neboj se, já jsem tvůj strejda. Kámo, co to je? Proč se ty skiny rovnou nevypnou? Je to tak mate. Kámo, co to je, more? Kámo, co to je, kámo? Pojď. A dostal jsi. Na prdel, kámo. Pojď, hejbej. Kámo, boša. Kámo, dostali jsme dalšího. Máme 17 kilů. Houbilec! Tak to jsem nečekal teda. Tady máme dalšího. Ty. Jo, dali jsme 18 kilo.
kámo, yes, konečně. Abyste pochopili. Já když jsem se snažil natočit tohoto video, já jsem vždycky, no tak vždycky ne, ale hlavně, nikdy se nebyl čtvrtý, tohle je poprvé, chápete to? Chápete ten vibe? To je jedno. Hele, jestli byste chtěli další díl, 100% lajkujte, jinak tato hra je mega rozbaví, doufám, že i vás, a uvidíme se v další videa, zdarec!